Agents, the Russian, non è stato další video z Delta Rune. A dimmelo na to. Ok, my jsme teda skončili tady. A dimmelo na pokračovat, ok, tady máme zase dvera. Dobré, na tady jsou jakési stánky, či co to je, počúvajme, jdeme pokecat, ne? Easy Secret Choco Diamond. A že si mám koupit jakýsi diamant. Ne. Ok, co tady? Tady vlastně... Vyhajzli? Co ty robia? Dobré, co máme tady? Tady jsou tu dvera. It's a door. There you go. Field. Forest, pixel, to mám vlastně přibudu toto, a toto pixel, to je toto, jo, že sale, to prostě víš, dobré, jdeme sem hore, vlastně ještě tam doprava se již dalo jít, to co je toto, čuvaj mě, well, jsem nějaký oný, můžu prostě opravit bár co, zbraň, armor, můžu aj opravit tebia. Co? Leaf. Well. Dobrou cestu. Ok, takže posledná cesta, která nás tady vlastně zbývá, tak je táto. Vydržte tam dva huby. Tak, jdeme sem. Už to začíná. Ajajaj, jakého tady máme? Ty tupeče. Tak, prepouš konečně. Hurá. Save by se mi hodil jinak. Co máme tady hore? Asi žížela, počúvajme, nechci je zajímavý, ty vole, že já s ním budu fátit a tvoja. Posem. Oho! Ohoho! Tam asi nic? Ne, počkaj. Sem. O, čestka. Otevřel si tu čestku, pokladovou čestku. Bylo tam 40 dolarů. Ok, dobré. Taký les, je to vybírat za nějaký les, počúvaj. Kde jsme tady čil? Co to je? Toto, počúvaj mě, je, ne! Co to je? Tady je to dlouhší. Oh yes, jdeme sem. Co máme tady? Co? Dobré, tam nic. Ok, jdeme zpátky, jdeme sem. Co máme tady? Dobré, to bude ta správná cesta, tak se dostaneme dále. Jo, to bude. Oh, wow, oh, it's me. Jsem to já, Rovs. Co to je, co to vypravím? Lancer, je všechno v pořádku? Oh, nejsem Lancer. Já jsem iba sladký malý chlapec. Chlopec. Proč ty vole, když jsi malý, tak máš fúzi? Je to diskutabilné, či co? Jakou pomoc potřebuješ? Vidíš, mám tento ďábelský plán, který potřebuji urobit. A proč taký malý sladký chalán potřebuje ďábelský plán? Zatím je prekláračuje. Impres prostě... Zaujat jejich cool kamarádu, a zaujat jeho cool kamarádku Zuzku. Tak. Chris. Je to pro Frenchy. Takže pomážeš? Je to všecko na papíry. Je to... Aha. Jaj, bože, je tam moc těch plánů. Clit a machine to treasure... Jaj, bože. Co to je? Tank. Body color. Oh, to je cool. Toto je oranžová, ne? No, dajme tomu. Head color. Čo je? No to dáme. Tady je kolor. Ještě kolor dáme čornou, protože čornou, tady čorná, nejde tady čorná, počuji, prostě není čorná. To je takovýto, červenou. Head, hlavu, laser, jako jí dáme hlavu, můžu ty vole, taká to bude taká jisa. Boom, end, is this your machine, is ok, je to ok, je to ok, wow. Jaj bože, jste si jistí, že to není evilné, že to není prostě to ďábelské. Nemá to být. Ne, ha, trikli jsme vás, idioti. Nikdy neurobíme něco, co, prostě co. Hehehe. Gunstat match? Dobrá práce, Lancer. Ano, je to celá, je to všechno poděkování, ba, pro animáku. Děkuji velmi moc. Zničit vás. Neskůr. Co dále, okej, okay. Prosím, okej, okay. Výborně. Slyšíme vás neskůr. OK. Ty tupec! Tupec! Tebě preplo! Tak tebě preplo! No! Tak tebě preplo, ale že porádně! Kukaj se pěkně, dobré, moc dobré, velice pozorně.
No vidíš, dali jsme to. Výborně, paráda. Prostě si měl iba klikat. OK. Dobré, no. No tady mám další save, výborně. Hej, vlastně to snadné, dobré. No tady jsou tyto dementi dva. Jdeme mi dále, nebudeme si jich, chodte do fakes. Jasně, dáme si pozor, budeme, ano. Chodorici. Co tady robí tento tupeček? Nejdu za tebou, blbečku. Co? Tak teda jdeme sem. No to pravda, tež bude, no. To je to úplně jisté. To je nekonečná cesta, toto? Alebo co? Nazdar. So which way are we? My jsme následovali tebě. O, proč? Nemám žádnou, nevím kam jdem. Chris, prostě, co? Reverse. Ale okej. Okay. Aha, reverse. To prostě opačně. To je prostě někam jinam, aha. Okej, okay, takže čo půjdeme sem, nebo išlo tam. Okej. Okay. Chod do ryti. Zebníte. Demetný zajíc nějaký. Co je za útok demetný? Počúvaj mě! Zajíc, on má je velikonoce tady, už je v Undertale, počúvaj mě. Bam, bam, zdechniska, počúvaj mě. Co? Koko máš, HP? To je normálně velikonočné, počúvaj mě. Velikonočný update. Nechceš už skapat? Tak. Dobre, vyhrál si, dohrál, no jsem asi $80. Takže každý to chce, každý jsme to chce jít? Jo, tady. Išel tam, v té první jdeme sem. Prostě opačně. Rezuska. Hej, losery. Počkajte, kde je Lancer? Okej, okay, nešel správnou cestu. Wander of Mace. Víte, že je špatný v bludišťách. Že možno se ztratil a je prostě zmatený v chill. Ho. Jsou ztratený a zmatený. Sorry, Zuzka, neměli jsme mic to, co? Já to tak nemám, vypočujeme čítat toto, jdi do ryti. Chod do ryti. Jdeme hrát, počúvaj mě, nečítac. Co to je toto, čuvaj? Wow, idiotina. Co to zase je to, jak ty vole, kam iš... Co? To jako od začátku? To co je, osaračku, čuvaj mě? Ok, budu si vedat prostě pozor. Já je prostě vyšel za ním, vlastně opačně mám jít. Aj! Dobré, vyšel tam, takže jdeme sem. Ok, ale zase tyto temetný král. Oh, it's the fuck is. Sem. Oh, ale to je taká sračka. A kam išel včíl? To je Zuzka. Jak mám vidět asi kam išel? Počka, jsme zase tady? To se to už preběhnu, jsou idiot. Tam išel, to vím. Tak jdeme na druhou stranu. Jsme zase tady. To je to sem. Ježiši Kriste, pane bože, to je taká demencia toto. Sem, sprintujeme. Sem. Ježiši Kriste, držte huby. Ok, obi dva išli tam, takže do prostředku půjdu. Sem, ok. Sem, do prostředku. Sem! Výborně, paráda, konečně. Ok, a to bylo vše, pokud se to líbilo, nezapomeňte like, odběr, budu chtít, uvidíme se, to se tě.